Jo, já vím, že teď mluvím dost často jen o tomhle tématu, ale sakra, je to opravdu zajímavý příběh. Prostě mám k tomu seriálu nějaký pouto jasný. Každopádně, nazdar světe, já jsem Mike ze Sewer Studios a dneska vám budu vyprávět o zajímavé náhodě, která se odehrála v produkci pořadu SpongeBob SquarePants. Jste konspirační teoretik a docházejí vám nápady na to, s čím propojit právě probíhající koronavirovou krizi? Možná za to může George Bush. A nebo za to může Kalousek. Pravděpodobně za to může Kalousek, že? A nebo za to může tenhle pták! Vidím to v jeho očích, ten pták není bezpečný, vím to. Ale co když? Co když za tím stojí... on! U animovaných sitcomů a u sitcomů obecně se občas vyskytne nějaký ten díl zaměřený na nějakou epidemii. Obzvláště pravděpodobné je to u seriálu, který má přes 200 epizod, z nichž většina je navíc rozdělena na dva kratší příběhy. Ovšem, přes tenhle fakt k zármutku všech konspiračních teoretiků, SpongeBob za stolik epizod zaměřených na nemoci neměl. Jeden díl z první série, SADS, je prostě o tom, že SpongeBob je nemocný. Big deal. Je tu díl z páté série, Fungus Among Us, kde SpongeBob a následně pár dalších ryb chyte nějakou plíseň, ale to není úplně nemoc. A jo, SpongeBob je umístěn do karantény, ale obecně nevím, jestli by tento díl nějak mohl být spojován s koronavirem. Pak tu máme díl z osmé série, který se jmenuje Squidities, a ten je prostě o tom, že sepiak předstírá, že je nemocný, aby mohl odejít z práce, takže tenhle díl si rozhodně můžeme škrtnout. No a to je tedy zatím všechno. Kromě asi pár dílů, kde se prostě vyskytne nějaká narážka na nějakou nemoc, ale to nemůžeme brát ani v nejmenším, takže zatím nic zvláštního. Je mi líto, přátelé, žádná konspirační teorie se tu nejspíš neobjeví. Nebo snad ano? Pak tu máme totiž tu právě probíhající 12. sérii. Tahle série sice ještě nebyla kompletně odvysílána v USA, ale byla dokončena už v roce 2019, minimálně třeba naanimovaná. Nějaká postprodukce možná pokračovala i dál, ale jestliže mi Nicholas Carr, který upravuje hudbu pro seriál, psal, že momentálně dokončuje práce na 12. sérii někdy v půlce roku 2019, myslím, že můžeme bezpečně říci, že tahle série byla doanimována dávno předtím, než se objevila korona. A teď ta zajímavá část. Za celých 20 let, kdy byl seriál tvořen, vznikly pouze 3 epizody volně založené na nemocích. A teď, v 12. sérii, která byla doanimovaná na začátku roku 2019 a naplánovaná na rok 2020, se objevila ne jedna, ale dokonce dvě takové epizody, které mají s koronavirem společných věcí trošku víc. Tyhle dva díly byly zatím jen líknuty v hebrejštině, ale jde si z nich vyvodit, o čem zhruba jsou. Jedná se o díly Hiccup Plague a The Quarantined Crab. V Hiccup Plague, tedy v škytavkovém moru, se město zátiší Bikin nakazí speciálně vyšlechtěnou nakažlivou škydavkou, které podlehnou hlavní postavy seriálu. Na konci tohoto dílu je SpongeBob, v nějž se choroba drží nejdéle, umístěn do karantény, kam ho donese Sandy v hazmatu a kde se všemi způsoby jeho přátelé snaží z něj škydavkový mor vypudit. To je ale stále jen slabý odvar té druhé epizody a to je krab v karanténě. V této epizodě v chrupavém krabovi naleznou neznámý virus. Celá restaurace je poté umístěna do karantény. Všem uvnitř z toho začíná hrabat. Navzájem se podezírají, že někdo z nich tento virus má a kvůli bezpečnosti jsou podezřelí z nákazy zavírání do mrazáku. Minimálně to jsem z toho vizuálního obsahu vyčetl. Hebrejský bohužel neumím a neumí to ani nikdo jiný z naší skupinky fanoušků, kteří se dostali k těmto líknutým dílu. Nechybí ani krab s rouškou a týpci v hazmatu. Je tohle všechno snad pouze náhoda? Ano. Samozřejmě, že to náhoda. Co si snad myslíte, že tohle animační studio vypustilo do světa virus? Nebo že za to může americká vláda a proto z nějakého důvodu vložila náznaky o svém činu do kresleného seriálu? Co si sakra myslíte? Ovšem, byla to jen náhoda. 12. série přimíchává do seriálu daleko víc šíleností a hysterie kolem epidemie se zdá dobrým námětem pro takové šílené díly, takže se tu zkrátka dva objevily. I tak jsem si však skoro jistý, že Nickelodeon tyhle epizody nějakou dobu pozdrží, pokud je úplně nezakáže. Ty konotace jsou bohužel příliš silné. Na jednu stranu je to škoda, protože zejména díl Quarantined Crab mi přijde dost vtipný, nele nejvtipnější z 12. série, ale je fakt, že se dost těžko odstraňují ty podobnosti se skutečnou chorobou. Je to prostě dost špatná náhoda. Nicméně přesto dost zajímavá.
Rozhodně to neberte tak, že momentální světovou krizi beru na lehkou váhu. Jen mi to přišlo prostě hodně zajímavé a rád jsem se s vámi o to podělil. Na internetu jsem ještě žádné video o této náhodě neviděl. Doufám, že vás situace příliš nepoznamenala a přeji vám mnoho štěstí do budoucna. Snad už to brzy bude za námi. Majp se loučí a naschle příště.